Hej, toto, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, dalšího komentovaného replaye a tentokrát to bude po docela dlouhý době, po několika měsících. Další video ze série Farming Simulatoru. Farming Simulator myslím si, že s pořadovým číslem 7. A tentokrát to bude opět s EVBčkem, s chobotnicí, s tankem, s kterým byl i úplně historicky první Farming Simulator tady na tomhle kanále. Bude to bitva ze streamu, zahraná pár dní zpátky, když jsem na tom tanku hantil 1000 bitev. A bude to prostě ukázka toho, jak je tenhle ten tank. Za prvý hrozně zabijácké, za druhý to bude prostě opravdu Farming Simulator, uvidíte. Každopádně bitva myslím pěkná a můžeme si tady ukázat, pokud by někomu nestačilo půlhodinový videjko s EVBčkem, který vyšlo myslím někdy minulý týden, tak tadyhle vám ještě můžu dát nějaký třeba tipy, jak hrát EVBčko, nebo případně strategii, jak hrát Himmelsdorf, protože tato nebo takhle, bitev tady na tomhletom kanálu s podobným scénářem, jako je tadleta, už jste viděli několik. Himmelsdorf je jedna, jakože tady na kanále několik. Himmelsdorf je jedna z map, který mají docela jasný pravidla, jak se ta mapa dá hrát, tím, že to je extrémní koridorovka, tak tady nejdou vymýšlet nějaký šílený pleje. To znamená, že v podstatě vy, když se s nějakým tankem dostanete sem do této pozice a vlastně nemáte enemáky vůbec pušlí nikam dopředu, případně když k vám takhle ještě pušujou, tak pokud máte nějaký tank, který má dobrý turret armor, to znamená, můžete si za těmhle haldama dělat perfektní haldown a ideálně buď DPM nebo alfu, což jako ideální třeba je AMXO, AMX54, FAVO, E5, prostě něco zvěží a dostanete se sem, tak tady prostě máte vždycky farmu. Vždycky samozřejmě za předpokladu, že tady máte prostě takhle nastakované ty enemáky. Může se stát, že vás čtyři enemáci tady pušnou tím, že vy najedete sem do té agropozice. Je to samozřejmě trošku risk, ale jak já říkám, za prvý mě baví radši udělat nějaký risk a nějaký play zajímavý, než nějak nudnou bitvu, nevím, už tu hru hraju moc dlouho na to, abych hrál jako konvenční strategie a radši se snažím si tu hru jako takhle oživovat. A se mi už nevadí prostě třeba někam najet, pro risk nějaký pozice a klidně chcípnout s dvěma ránama prostě, I don't care. Každopádně tady mi to vyšlo a tohle přesně to, o čem mluvím, je osmička, která tam píkuje jak totální tatár, Leopard, který tady je. Tady mají čtyři tanky, který prostě my do nich budeme moc hrát za chvilku agresivně. Jest čtyřka mi tady píkuje jak totální mongol. Takže teďka mám adro, Leopard mi tu zůstává píklej bokem, bohužel teda zajel. Bohužel tohle byl bumped golden, že tohle byla trošku smůla a tady se mi povede naší, kdo to Leoparda, 550. Už teďka mám 2200 damage a tím, že FAVO má právě obrovitánský DPM, jako největší DPM z desítkových heavin, tak teda nepletuli se. Ne, 113 má větší DPM, ale tak dobře, druhý nejlepší DPM z desítkových heavin, tak tady jako ten damage tam prostě skáče like this. Teďka vidím, že Super Conqueror dojel na nádvoří a Leopard s tou IS-4 na něj teďka hrajou, to znamená, že já mu pomůžu, já jsem byl doteď full HP, takže úplně bez problému. Klidně tady můžu teďka potankovat nějaký HPčka, což se povedlo, oni nestříleli to Super Kongo, ale mě, takže přesně tak, jak jsem zamýšlel. Super Kongo zabil IS-4, já toho Leoparda, nádhera, pěkná spolupráce. No a mám 3500 damage a teda my nekončíme. Pan Čunčecí, takže pan Čunčecí je prostě pro tenhle tank free 2000 HPček. Já se omlouvám všem milovníkům prasete, ale tenhle ten tank je pro dobrýho hráče 2000 free HPček. Pokud máte samozřejmě tank, který na to má pene, což tím, že já teďka hru poslední dobu hlavně heaviny a na to, že jsem jako, že se považuji za metkaře lightaře, tak jako teďka hraju fakt heaviny a myslím si, že jsem konečně našel jako playstyle, který mi vyhovuje a to je
heavy tank gameplay, nebo prostě gameplay pohyblivějších hevin, ve zprávě FAVA, PADE Bčka, AMX 54 a takový. Tak, teď jsem se do toho úplně zamotal a už nevím, co jsem chtěl říct. Takže já se vrátím ke kecání přímo té bitvy. Teďka jsem najel docela do takový hodně risky pozice a já jsem najel v podstatě před tři tanky. Využívám tady mrtvolu toho krana. Ale jest osmička na ráno, kterou mi teďka doplou to KPFko. No a teďka mám skvělou pozici, díky tomu, že mám věž vzadu, tak já teďka tady můžu krásně hrát kolem té mrtvoly právě toho krana. Takže Emilovi jsem dal vykřičníček, už mám 5600 damage a stoječko bylo píklý pásem, takže dávám ránu. Teďka se pokusím zabít toho Emila, nechám mu samozřejmě, kolik jsem mu nechal? Klasicky 1 HPčko? Klasicky 1 HPčko? A takže on mě tady bouncuje, tady jsem se měl nabít hatch, co jsem udělal, takže jsem ho doplil hashem. No a málem na ně spadla jeho věž, každopádně to STčko má ještě 16 HPek. A já si ho můžu teďka farmit, to STčko zablo tu wafly, což bylo hodně cool. No a já jsem teďka si říkal, tohle může být 8000. Takže jsem se snažil trošku sobecky vecpat před to STčko, abych blokl ránu od toho KPFka. On mu tu ránu dal, takže jako nevadí to. Nebo jako takhle. Mohlo to být 8000 damage, je to 7,5. Což, to vím čert. Ale myslím si, že jako bitva do toho formátu Farming Simulator pěkná. Jako, nevím, napište mi do komentářů, co si tady o téhle bitvě myslíte. Nevím, stálo mě přesně nula úsilí a prostě jsem jel a klikal. A v tomhle je to FAVO právě tak hrozně skvělý, že v době dnešního publiku docela často jako chytáte matchmakingy plný takovýhle jako hráčů, který vůbec neví. A vy prostě rozjedete a nevím, úplně zadarmo 7500 damage. Ale bitva na videjko si myslím pěkná. Mko, high caliber, bylo tady skoro 1800 basic, žádný assist, ale tak. To vem čert, docela pěkná efektivita. Ukázka toho, jak hrát Himmelsdorf, pokud vám to dovoluje vlastně to, jak hraje nepřátelský tým a EVBčka na Himlu. Himmelsdorf je pro FAVO jedna z nejlepších map, právě díky tomu, že můžete hrát i tady a můžete hrát i na druhé straně na metkách. Tím, že máte věž vzadu, skvěle se vám sidescrapuje, skvěle se vám využívají ty haldy, ty suti, různě rozházené po té mapě a je to fakt jako super. Takže tak jo. To bylo všechno, pokud se vám videjko líbilo, tak nezapomeňte hodit palec nahoru, pokud jste nový, tak odbírejte, protože takovýhle bitvy zajímavý, pěkný, poučný, tu jsou víceméně každý den. Streamuju každý den, kde byla zahraná i tady ta bitva, takže rozhodně choďte na streamy, ať tady ty bitvy můžete vidět live s mojí live reakcí, live komentářem a td. Streamuju každý den, streamuju každý večer, kolikrát i dopoledne a odpoledne, takže stačí dát zvoneček a trošku čekovat tady ten kanál. Případně dát follow na Instagramu nebo joinout komunitní Discord, odkazy v popisu, kde vždycky o streamech dávám vědět. Taky v popisu ještě čekněte godlike a touch gear a to je asi všechno. Dobrý, děkuju moc krát, že jste koukali, napište mi do komentářů něco o této bitvě, můžeme se o tom pobavit a ještě jsem chtěl moc krát poděkat všem členům, je vás tady už přes 200, já vám hrozně děkuju, to je, jako, já fakt na tohle nemám slov, děkuju vám strašně moc. Mějte se pěkně a u nějakého dalšího videjka se zase vidíme. Ahoj.